OK, takže zdar lidi, já vás tu vítám u dnešního videjka a dneska tady máme další díl ze Subnautiky. V dnešním díle si postavíme náš krásný prón a taky se vydáme tam za tou kostrou, protože jsem si tady procházel všechny ty naše věci, které nám tady přiskočily za celou dobu, co natáčíme, a tady jsem si přečetl něco o té kostře. A má to být 4x větší, jak je Leviatan, to, co nás zabilo asi před 4 dílama. A je to starý 3 miliony let, takže jako dost zajímavý. A taky se tam píše, že z hrudního koše, který jsem tam jako neviděl, ale asi tam byl, tak se dá udělat docela dobrý materiál na nedobytnou pevnost, takže se tam určitě půjdeme podívat a uvidíme. Taky jsem si tady v offscreenu postavil baterky, možná už to bylo v minulém videu, nevím. Tady mám nabíječku na do článku a taky tady mám nabíječku na baterie. Já se tady ještě teda najím. Já mám plný inventář. A jo. Jo, tak já to nejdřív teda jdu postavit, taky jsem si tady trošku předělal. Jak si můžete všimnout, tak jsem tady předělal chodbu, abych mohl rovnou odsaď jít sem. Tady jsem zrušil takovou tu vyhlídku a zmenšil jsem to. Pak jsem tady přidal dvakrát tyhle nádrže. Potom jsem tam nahoru ještě udělal jednu místnost a udělal jsem takhle prosklený. Tady jsem si trošku vypěstoval věci, dal jsem si tady tu strašenou trávu, tamhle bulvovník, potom chaluhy jsem si sem dal a i výtrusáček a potom tam i houby mám. Takže a potom jsem tam dal i tu membránový strom. Takže jako nevím, k čemu je, ale je docela pěkný, vypadá jak z Fortniteu. Takže uvidíme. Já to teda jdu postavit. Jdem teda nahoru k tomuhle, k té mobilní loděnici. A v dnešním díle si to teda tady takhle postavíme a chtěl bych se znova vydat tamhle k tomu benzenu. Tak, jdem vytvořit prón. Receive weeks of training to counteract this phenomenon. You will have to make do with self-discipline. Ty vole, kam padá? Welcome aboard, Captain. Okay. Paráda. Počkej, já se s ním musím naučit. Pojď. Tak. Já dám pryč náš ten C-mod. Taky jsem si vytvořil i torpéda. To už asi ale bylo v minulém díle. Ale ten prón je pěkný. Tak. Vylezem nahoru. Tak, máme ho tady. A to je teda všechno, co jsem chtěl vytvořit. Tak. Teďka jsem chtěl ještě vytvořit torpéda. Jo, tady torpédovací paže. A taky jsem chtěl vrtací paži. Tak, já to jdu teda vložit do toho. Jo, vkládá se to sem. Bum, bum. Tak, vrtací paže je nainstalovaná, což je super. A je tady i uložený prostor, nebo není? Jo, není, tak počkej, ježiš. Tak to počkej. Nemůžu já ho vytvořit. Jo, i do pronu, takže ještě potřebuju jedno litium a titán, ale to jako zatím nemám, že jo. To nevadí.
Tak, já si to teda jdu pojmenovat. Pron. Já dám Forgeman. Já bych si to dal do bílé barvy, ať ho najdem. Tak, název. Ne. Tak. Dáme si to růžovou. Já si ho dám do žluté barvy. Vnitřek. Ten bych si dal do takový červený. Ne, to už bude kýčovitý takový. Já si to dám do bílý. Tak. A pruh. Tak to dám do zelený. Tak. To bychom měli. Tak náš pron je hotov. Je. Yeah. No a to ono už nám jako nic nebrání, abychom se tam vydali. Takže počkej, já to tady vypínu. Ne. Tady. No, potom jsem si chtěl ještě posílení trysek, ale já nemám nikl a krystalickou síru. Takže uvidíme. A pak jsem si chtěl ještě vytvořit snížení potřeby, ne. Tady chránění Seamothu, ale na to potřebuju palionilin. A ten se vytváří z takový houby, která je v hlubinách, takže snad až tam poplave, tak ji najdem. Já jdu teda dovnitř. Jo, tady máme zlato. OK, a kam nám se nám to uložilo? Sem dozadu? Jo, máme ho tady, zlato, krásně. OK, tak já myslel, že budeme potřebovat ještě nějaký uložný prostor a ono tady automaticky. Tak to je dobré. Uranit. Velice radioaktivní. Ježíš, nech mě bejt. Dobrý. Tak mě nech bejt, vole. Dobrý. Natěžíme teda uranit. Ten, jako já skoro vůbec nevím, k čemu ten uranit bude, ale určitě ho asi k něčemu využijem. Nech mě bejt. Doufám, že mám opravátor.
Co máme za tohle? Stříbrná ruda, tak tu beru. To je za to, že zlato, že jo. Jo, to nepotřebuju. Víte co? Já tady nechám ten a plavu si pro ten. Pravu si pro vodu, tady je voda. Já chcípnu. Já vím, vole, že mi to chybí. Ty vole, ne, tady je chobotnice. Pičo. Ne, chobotnici, ne, prosím. Kyselinke. Dobrý. Tak už dobrý. Já si jich vezmu co nejvíc, počkej. Čkej, to hodíme do prounu. Může si vzít i? Jau. Ne. Jo, mě jediná ruda. Kamo, tak z tohohle mi je nepříjemný, já nesnáším pavouky, vole. Čci, nechte mě být, vy sráčové. Nickel.
Joj. O ne. O ne. O ne. No já se tam nedostanu, vole. Já nemám ani nik... Dobrý. Plave. Mládě přízračného Leviantana. Vole, to ještě větší, nebo co? Ne. Ne. Nějaká. Pojď. Paráda. Ojoj. Tedy jako... portál. Aha. No, tak dobrý, jo. To tak jsem se všel zbytečně. No. Už se tam nikdy nevrátím, protože mě z toho jebe. Co zas tohle? Co to je? Naštěstí mi tady jde vzduch, ne? Mimozemská ventilace. Přístroj bod k hluboké mimozemské potrubní síti, která sahá mimo dosah skenu. Čerpací systém stále funkční. Potrubí a sáhodu z okolí pumpají do neznámé lokalice pod poruchem. Do okolí je vypuštěna teplá voda se sníženým obsahem kyslíku. Další drobní živčichové se kovy při... Nechte mi to bejt, ty vole!
Jsem to nedočet, protože tady jdou pro mě ty sračky. Jo, takže nějaká filtrace tady jede. Ok lidi, takže já doufám, že se vám líbilo dnešní video. Určitě zanecháváte lajky, odběry a já se s váma loučím a zatím zdarec.